taky byla řeč. Myslel jsem, že pan Šebek to uvede, ale on řekl, že už to nechá na nás. No, tak já bych poprosil nejdřív pana doktora Blaška, jestli by neřekl sám pár slov jako odborník, jako historik té knize. Potom bych možná přečetl pár ukázek a pak už by to bylo na vás. Ta kniha se jmenuje Diskuse. Kdybyste chtěli diskutovat, že? Třeba se na něco ptá, tak by to taky bylo zajímavé. A no ne, to zajímavá kniha určitě. Takže tolik a předal bych asi slovo panu doktorovi. Děkuji za slovo, děkuji panu Svobodovi, který je tím, kvůli kterému jsme se tady sešli, protože on vymyslel to, aby vyšlo nové vydání, řekněme, nebo první tištěné vydání samizdatového sborníku o svobodě, který zahrnoval příspěvky, které vznikly v letech 1978 a 1979 v prostředí karty 77 na jedno velmi významné a důležité téma, a to je, do jaké míry jsou smysluplné ty či ony formy protiržního odporu nebo vůbec občanského odporu v situaci, kdy se občan, společenství nachází v situaci, kterou můžeme označit za nenormální, paradoxně v situaci, která se označovala z pohledu režimu za takzvaně normalizační. Ten sborník zahrnuje samizdatový celou řadu příspěvků, ne úplně všechny, které vznikly v té době v souvislosti s tou diskuzí, ale dá se říct, že tady ta kniha, kterou držím v ruce, tak ta už napravuje, bych řekl, některá opomenutí, nebo to, že se některé texty nedostaly do toho samizdatového sborníku. Celá ta diskuze byla vyvolána textem, který napsal Ludvík Vaculík. Napsal ho jako jeden z mnoha svých profilních fajetonů a poté, co ho nechal přepsat, určitém počtu kusů, tak ho pustil do oběhu. Tentokrát si myslím, že vzbudil velkou odezvu. On psal ty fajetony, si myslím, způsobem, který vzbuzoval vždy očekávání, ale tohle to si myslím, že bylo pro řadu lidí velkým šokem nebo velkým překvapením. Ludvík Vaculík v tom svým fajetonu, dá se říct, zapochyboval o určitých formách činnosti, které dovedou člověka do vězení. Napsal to způsobem, který považoval celá řada lidí buď za provokaci, anebo za nesoudnost, a nebo se ho později zastávali z různých příčin a důvodů, o kterých budeme mluvit. A vyvolal tím velkou diskuzi, která se táhla řadu měsíců. Do té diskuze postupně přispěla řada autorů, kteří jsou, si myslím, mimořádní, řada z nich v dnešní době publikují, ovlivňují společenskou debatu u nás. Patřili mezi ně například Petr Pithart, který jako bych řekl, patřil do té skupiny autorů, která se Ludvíka Vaculíka zastávala, takovým způsobem, až vyvolala diskuzi další, jeho text byl předmětem dalších polemik, takže potom vlastně ta diskuze už nebyla, bych řekl, takovou klasickou polemikou s jedním textem, ale už byla poměrně komplikovaná, složitá, protože různí autoři reagovali na různé autory. Myslím si, že tady ty dva texty potom se také staly předmětem různých debat, které už otvírali úplně jiné téma, než vlastně původně oba ti autoři asi zamýšleli. Velmi zásadním způsobem tu polemiku ovlivnil Václav Havel, který se nacházel v té době na Hrádečku. Krátce předtím tam vyrostla ta proslulá pozorovatelna bezpečnosti, kterou on popsal jako zvláštní lunochod s mužní nožkou. Ten lunochod tam byl vystavěn pro lepší pohodlí příslušníků Sboru národní bezpečnosti, protože se jednalo o zimu. Vznikl ten lunochod, pokud si to pamatuju dobře, myslím, že v konci prosince nebo prostě v prosinci